Jeg har hovnet det var nu, la. Kámo, to je prostě, tohle je emote, který můžeš slyšet, ty vole. Tohle je emote, který můžeš slyšet, prostě. Oh, hovno, to je Tom Cruise. Já taky. Hail to the king, baby. Cože? Milátko, takže ty mě budeš spochybňovat v práci? Já stopro chcípnu víckrát na tomhle NPCčku, než na tom actual boss fightu. To je úplná klasika, to se mi děje vždycky. Tenhle ten kokot vesmírný. Co to je, ty píčo? Ty píčo, mrtko, skurvená! Stupid door. Přesně tak, stupid fucking door, man. Oh! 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 Podíváme se na nějaký top clips, ať se sešku seznámím s tím, kdo to je. By the way, jo, veselé Vánoce, píčo. Instantně chápu, proč u ní chceš Saba, vypadá velice sympaticky. Non, mais c'est Minecraft qui voulait. C'est Minecraft. Mais non, papa, c'est Minecraft. Action is coming. Teď se ukáže, kdo je mileniál a kdo boomer. Tak, do no... Oh. Nedívej se na toto foto, fuj ty kokot, kámo, tak teď jsem se lekl. Kapitán je se mnou. Kurva, kolik je tu těch uprchlíků? Sejmi je všechny. Co teď, co teď? Push him off, jump off. Schoď ho dolů, to bude top kek. To je kokot, jaký džebej. A hlavně... Jdeme žrát ňam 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 ňam. Jenom tak jako... Ty máš plán ten stůl dávat někam jinam? Než tady? Jako jídelní stůl to třeba použít? Ty vole, tady. Jako jídelní stůl bysme to kurva mohli mít, to není špatný nápad. Víš proč? Proč? Mě to napadlo. No. Protože neprojdeš těma dveřma. Do píči, já toho metu zabiju. Takže jestli ten stůl budeš chtít dát někam jinam, tak ho budeš muset rozebrat. Já ho zabiju. Vodka, co? Čet, můžeme ocenit to, že prostě doslova se smějeme Pavlovi na kolejích i v roce 2020. Ten až to zjistí, tak mě zabije. Má doslova i v roce 2020, prostě nemá klid. Dobrý den, tohle je donate alert na 10 000 korun českých. Nemám sakra tušení, kdo by poslal 10 000 korun českých, ale mám tušení, když tenhle alert nahrávám, že seš Last Game Blitz. Tak jako tak ti moc děkuju a prosím, přestaň donatovat. Podívej se teď na můj obličej na kameře. Vidíš to? Cítíš to? Jednou jsem takhle šukal židovku. Oh, Czech streamer gets fucked by a fury in public. Daxter fu... Ne. Ne. Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Hezky v klidu, čet. Koko, tak to není v klidu. To je smrt, to je smrt. Drž píču. Vítězem kategorie Influencer roku se stává Agraelus. Jej, kamo, to je moje první trofej, ty vole. Boys, moje první trofej. Bohužel Agraelus se z vážných osobních důvodů nemohl zúčastnit. To by něco mohlo. Ty kokot skurvený, já jsem se tak zasadil do píči, ty vole, já jsem to altabnul tu hru. Strach je emoce vznikající jako reakce na hrozící nebezpečí. Doprovázejí ho neurovegetativní projevy, zpravidla zblednutí, chvění, zrychlené dýchání. Krevního tlaku, dík ty kokot, dík fakt dík ty kokot.
Mofrus píše, proč tady ti blbečci píšou nějakou kódovou řečí? Jsou snad úplně hloupí? Píšou tady nějaké debilní výrazy. To se neumíte bavit normálně. Chci se normálně koukat na stream a normálně si psát, ne vidět nějaké hieroglyfy. to je nějaká nová pasta. Jaká je rozloha ostrovního státu svatý Krištof a New Wis? Fakt nevím, to bude určitě nějaký úplně totálně miniaturní ostrůveček. A já to totálně dám špatně. Yes! Kdo je dobyvatel zmrdě? Kdo, kurva, dobyl Řím? Je přísloví, co je šeptem, to se poví. Co je šeptem, to je breptem, ne? Kurva! Pavel by nám udělal odborný rozbor, ale ne, vlastně neudělal. Pavel prohrál proti Čogatovi na midu, v bronzu. Já jsem šel s Pavlem ranket v bronzu jedničce, já šel za Caitlyn a on prohrál za Dariuse proti Čogatovi v bronzu. Hej, on cvičí na tom žebříku, kámo. On takhle sleze a pak naleze, a pak sleze a pak naleze. On prostě dělá tohle ten šurák. Jebe ti? Skurvisin, mě už jebe z té hry. Posranej Bloodborne, kurva, nikdy jsem to neměl hrát znova. Měl jsem si hezky ty vole dát na čas, hezky si tady všechno pofarmit, relaxovat, v klídečku. Ale ne, do hajzlu, místo toho mě tady zajebává banda zasraných nádorů mozkových v nemocničních mundurech, zatímco já tady běhám po nekonečných bradovických schodech až nahoru, zatímco tady jsou zelenavý světla, který vypadá jak z nějaký Lovecraftový povídky, snažím se dostat do zasraný rybí vesnice, abych tam sejmul nějakého obrovského modrého zmrda, který vyleze z něčí dělohy a používá tu dělohu jako zbraně, je to nejsilnější boss ve Soulsborne sérii, kurva píča! Bůh nás, ty vole, do píči. Ty kokot. Můj pes pořád honil lidi na kole. Nakonec už to zašlo tak daleko, že jsme mu to kolo museli vzít. Get fucked! Jesus Christ! Wow! Do píči! Tak tohle je vážně ty kokot! Běž! Tak tohle z toho je vážně děsivý. Tohle je vážně děsivý chat. A řekla, tak uděláme výtěry, tak sem. Otevřel pusu a sestřička s úsměvem řekla, tyhle výtěry nemyslíme, a řekla, ať se otočím. Strčila mi tak velký ucho šťour do prdele, že jsem 2 dny byl farma na bavlnu. A taky jsem si vzpomněl, že když byla moje sestra malá. Co se to tady kurva děje, bráško? Fucking furies? Zatracený furies, jsou všude boys. Dávajte si pozor, kámo, ty furies už jsou zase tady. Tak, teďko potřebuji všechny na tadyhle z tu stranu. Pojď, pekoune, pojď, vem si tu bílou kundu! Co říkáš na opatu v konec? Hele, doslova 2 hodiny před tímhle s tím streamem jsem s ním normálně mluvil na Facebooku a jeho přesný slova, opravdu přesný, nijak neskreslený, byly LMAO! Doslova si teď dávám relax a vyřeším nějaký sračky a potom jsem úplně zpátky, ty idioti vůbec netuší kap. No jo, tak jdeme z okna. Ty si děláš prdel. Teď to sama svině, co mi na mě shodila lustr. To je paní domácí. Já, ty píčo skurvená! Včera mrdám na tyhle hry! Zítřejší písemku z matematiky. Rio Johnny. Action is coming. Písemka z matematiky, jo? Do it! A
Plus jako když seš moc tmavej, tak to se vždycky dá vyřešit u těch z těch kamer, že jo. Tady prostě, vole, vezmeš tohle to tlačítko. Že seš prostě ready, jakože, hey boys! Boys, slyšeli jste o tom, slyšeli jste někdy o atomové bombě? Vypadá to takhle, když na tebe spadne. Jestli jste sledovali celý dnešní Resident Evil stream, jo. Jestli jste sledovali celý dnešní Resident Evil stream, jste tady kurva skoro 5 hodin. Každý den tady jste a do píči stejně tady nemáte saba. What the f? Co je s váma kurva špatně? $5 a month. Tadyhle si musíš dát kolečko. Vypíšu! Já jsem se úplně zagličoval, já jsem se totálně zagličoval, já jsem praštil do konzole a úplně jsem se zagličoval. Vyš si prdel, nikdy jsem tě neměl rád, jsi absolutní kotva mého života, ty štětko. Hail to the king. Blbá, ten bude. Já se máš klebím za tebe. Hail to the king, baby. Kurva! Do píči, fuck! Já to mrdám tohle! Pavle, doufám, že spadneš do Diamond 4, ty bezcenný hovno. Plus si napadl postavičku, která má úmyslně můj obličej, což by se dalo brát jako projektování nenávistného chování k dalšímu streamerovi, který má partnerák na téhle platformě. Takže ještě jednou mě zbiješ, tak se postarám o to, aby ti dorazil e-mail z Twitche. Pojď, čím především se zabývá meteorologie, to jest prosím. Ne, já jsem ku... Čet, smažte ty klips, čet, smažte klips a smažte záznam. Co je tady ještě? Zajímavé, 622 upvotů. Když se ti podaří nainstalovat videohru a Metla ti nemusel přijet pomoct. Proč se tomu sníješ do prdele? Protože jsi teďka před chvílí nebyl schopnej zapojit blbej dongle do USBčka, vole. No, ale... Musel ti zavolat Metla z auta, vole, riskuje litr pokutu, vole, flaster od polišů, vole. A snaží se ti poradit, jak máš zastrčit blbý USB, vole, protože co se týče, vole, Vojtěch, on je vždycky toxic, vole, když se objevím na streamu. Hej, co, kurva? Ty jsi toxic, ty alkoholiku. A jako proč, bráško? Podívej se na mě. Všude okolo mě peníze. Jste z matematiky. Smešni tam ty rovnice, ty číslička, ty pussy ass, zlomečky a písmenka, poskládej je správně, dej tu správnou stranu na tu správnou stranu, rovná se, aby to sedělo, vrať to na ten stůl tomu kantorovi, ať se na to podívá a řekne si, kurva píča, takhle dobrýho studenta jsem neviděl od té doby, co byli ve vládě rudý. Do píči! Ahoj, jeden streamer streamuje v latexu za 100 subs a hraje u toho DS. Nice. Ukáž? Tak to je tak na hovno, vole. Tak to ti jebe, kámo. Ty nenabídneš chatu jídlo jako opat, lakomý bohatý streamer. Nenabídnu, protože já na rozdíl od opata vím, že pokrm se nedá přenášet skrze internetové připojení nebo webkameru. Sorry chat, musel jsem vám to říct. Agrelius, you're one of the great things that happened in 2020 for me. You got a sub gifted. Chat, co to děláte? Škrť mě, tačko, o můj bože! Čeká to samé. Pozdravujte cynickou svini, pozdravujte Radovana. Hostnu vás, nebo ne hostnu, já vás tam raidnu, takže tak. Let's go chat, let's go! Pojďme na tohoto muže. To je Agrelius, jak sami můžete vidět, nemá maturitu z boje proti obraněným rytířům. Ok, tak ho nehostujeme, mrdám na něj, je to píča. Nenávidím ty černý jednotky v tadyhle z té hře. Duklok tě pozdravuje. Dušané, ty ožralý hovado, dej si panáčka ještě s Peťkou a hezky si tam navzájem. Pohoňte čuráky, bo já se teď snažím hrát videohry, ok? Odejděte, někdo z vás odejděte, jeden člověk, běžte do prdele.
Vypadněte stále z toho streamu, nechci vás tady. Ale chat, tohle mě nemůže zabít, podle mě. Já se na to můžu vysrat, kámo. Okamžitě. Mezitím v chatu díky za 127 up. Já už jsem zdegenerovaný z toho streamu, neděkuju za žádný upvoty. Ultimátní forma Viktora, 240 upvotů. Co znamená ultimátní forma? Kurva, teď jsem černej. Dámy a pánové, moje jméno je Vojtěch. Můj nový sponzor je Solarium, které tady máme v Ústí. What the fuck? OK, chat, tohle z toho je první mím, který tady je. Jo, tohle z toho, chat, je první mím, který tady je. A instantně bych vás nejradši přetrhnul. Co to kurva je? Hail to the king, baby. Mějte se dobře, boys. Raidneme MC-ková. Raidnu MC-ková, takže ho pozdravujte. Podívejte se, jak tam hraje CS-ko a v neděli jsem ready s Resident Evilem nebo s hororovkou. Tu bych taky ještě mohl dát, to je pravda. Tak jo. Co to kurva je? Proč u něj mám titulky na streamu? Jasně, chci si to refreshnout, tady je tam znova reklama. Díky moc, Twitchi. Zasraná banda troubu. Jdu na mixer.